Dobrý den, já vás vítám na dnešní přednášce. Mé jméno je Jakub Skoček a povím vám něco o robotech a digitálních stopách. Každý rok vydává bezpečnostní společnost Imperva studii, ve které monitoruje provoz na internetu. Podle této studie necelých 63% mají na svědomí lidé a téměř 40% potom roboti. Internetový robot, nebo zkráceně bot, je obecně počítačový program, který automatizovaně vykonává nějakou konkrétní rutinní činnost. Většinou tak dostávají prostor určitý činnosti, kterou jsou schopni zvládat mnohem rychleji a mnohem větším měřítku než lidé. Šetří tak čas a zvyšují efektivitu práce. Internetové roboty používá dneska prakticky každá služba, kterou na internetu běžně používáme. Bez nich by nefungovaly, nebo minimálně ne v té podobě, jaké je známe, webové prohlížeče, sociální sítě, e-shopy a podobně. A typů botů je velké množství. Liší se zejména tím, jaké úkoly vykonávají a také komplex těchto úkolů. Asi nejznámější roboti jsou tzv. Pavouci, kteří slouží k automatizovanému procházení webu. Takový pavouk dostane na začátku seznam URL adres, které má navštívit a na těchto stránkách poté hledá hypertextové odkazy. Po těchto hypertextových odkazech potom chodí dál a dál a objevuje nové a nové stránky. Nejčastěji se tyto roboti používají k indexaci webu, kdy navštěvují stránky, které potom ukládají a pomocí dalších algoritmů zpracovávají a ukládají do indexu. V tomto indexu pak vyhledávají vyhledávače, to znamená, když uživatel zadá nějaký dotaz do vyhledávače, vyhledávač neprochází celý internet, ale pouze i zpracované stránky v tom indexu. Je to takhle mnohem rychlejší. Pavouci slouží také například k údržbě webových stránek, kdy mohou hledat nefunkční odkazy nebo případné chyby na stránkách a bezpečnostní díry. Obdobou webových pavouků jsou také tzv. Web scrapers, což by se do češtiny dalo přeložit jako seškrabávači. A ty stejně jako webový pavouci chodí po webových stránkách, ale neukládají celé webové stránky, ale hledají na nich nějaká konkrétní data či konkrétní informace, které potom z té stránky stáhnou, uložit do databáze, kde potom můžou sloužit jako podklad pro nějakou další analýzu nebo srovnávání. Používají se tak například k získávání informací pro porovnávače, například cen nebo monitorovací služby, například počasí, kurzových měnových kurzů a podobně. Dalším typem robotů jsou potom četovací boti, kteří slouží ke komunikaci s reálnými uživateli. Jsou vlastně dva druhy těchto robotů a liší se tím, jakou technologii používají, jak jsou komplexní. První z nich jsou roboti, kteří používají umělou inteligenci a tito roboti jsou schopni na základě konverzací s uživateli se postupně učit, v konverzacích zlepšovat a do jisté míry jsou schopni reagovat sami. Bohužel tyto roboti jsou na vývoj velice nároční, jak technologicky, tak finančně, a proto se je může dovolit jenom pár firem. Jak složité je takového robota vytvořit, ukazuje i známý případ z roku 2016, kdy společnost Microsoft vytvořila robota jménem Tai na Twitteru, který měl se chovat jako běžný teenager a komunikovat s ostatními. A na základě těchto komunikací se učit. Nicméně během 24 hodin komunikace s uživateli se z něj stal rasista, který začal urážet ostatní lidi a musel být z Twitteru stažen. Druhým typem robotů četovacích, který je mnohem běžnější a se kterým se prakticky denně setkáváme, jsou četovací boti, kteří fungují na základě nějakého předem připraveného scénáře. Jsou mnohem jednodušší než ty roboti s umělou inteligencí a ten scénář se do jisté míry omezuje. Tyto roboti jsou dostupní na všech běžných platformách komunikačních, jako je Messenger, Viber, WhatsApp, Slack a podobně. A nejčastěji se s nimi můžeme setkat jako s pomocníky v zákaznické podpoře, kdy mohou odbavovat nějaké jednodušší případy, případně pomáhat mimo pracovní dobu, kdy už nejsou na chatu běžní lidé. Pokud takový robot dojde na konec svého nebo
se dostane do situace, které už nepokrývá ten předem připravený scénář, většinou odkáže člověka na tu podporu. Špatní roboti fungují většinou na stejném principu jako ti hodní roboti, liší se však účelem, za kterým tu danou věc provádí, danou činnost provádí. A botem se taky může v tuhle chvíli myslet škodlivý kód, kterým je infikován počítač. Takový počítač je potom připojen do sítě stejně infikovaných počítačů, které vytváří takzvaný botnet. A tento botnet potom útočník může spravovat centrálně a botnet čeká, dokud nedostane pokyn, a jakmile dostane pokyn, všechny ty počítače připojené do toho botnetu můžou plnit úkoly, které jim útočník zadá. Můžou tak sloužit například k rozesílání spamu. A dalším typem útoku, ke kterému se botnet používá, je tzv. Credential stuffing, kdy útočník má k dispozici nějakou databázi přihlašovacích údajů, typicky e-mailu a hesla k nějaké službě, a poté pomocí té sítě botů zkouší ve velkém měřítku se těmito údaji přihlásit do jiných služeb. Dost často se mu to podaří, protože uživatelé používají stejné heslo a stejné přihlašovací údaje k více službám. Nejedná se tedy o žádné prolamování hesel. Je to relativně jednoduchá technika, která spočívá v tom, že lidé nemění hesla u jednotlivých služeb. Tímto způsobem pak může útočník získat přístup k dalším profilům a službám. Dalším typem útoku, ke kterým se botnet používá, je tzv. DDoS útok, což je z anglického Distributed Denial of Service, česky distribuovaného odepření služby, vlastně hromadný útok, kdy počítače zahltí požadavky daný server, který potom spadne a uživatelé se na něj nedostanou. Takovýto útok může trvat několik minut, ale i několik hodin. Nejdéle zaznamenaný DDoS útok byl v roce 2018 a trval celých 509 hodin, což je 21 dní. Dalším typem jsou potom sociální boti, kteří vystupují na sociálních sítích a mimikují lidské chování. Většinou vystupují pod falešnými účty, ale tváří se jako běžní uživatelé. Lajkují, sdílejí, přidávají přátelé a podobně. Nejčastěji se tyto roboti používají ke zvyšování popularity, protože jedním z měřítek na sociálních sítích je počet interakcí, to znamená počet fanoušků, počet lajků, počet komentářů a počet sdílení. A tohle všechno nám můžou roboti zajistit. Při troše hledání není problém si na internetu objednat roboty, kteří nám budou například lajkovat fotky nebo se stanou našimi fanoušky, a tím pádem náš obsah se potom dostane k více lidem. Stejným způsobem se pak dá zlepšovat například veřejná hodnocení podniků, firem a podobně, nebo naopak v rámci nějakého konkurenčního boje srážet hodnocení ostatních. Sociální boti také mohou být použiti k ovlivňování veřejného mínění, kdy oni jsou schopni procházet ten sociální sítě a na základě nějakých klíčových slov nebo třeba hashtagů vyhledávat obsah k nějakému konkrétnímu tématu, ke kterému se třeba chce útočník vyjádřit, a tento obsah potom sdílet nebo lajkovat, čímž se opět dostane mezi více lidí. Mohou k němu taky automaticky přidávat nějaké předem připravené komentáře a vytvářet vlastně tak dojem, že lidé, běžní lidé s tím názorem souhlasí nebo naopak nesouhlasí. Využití botů na sociálních sítích je docela problém. Velice často je mi vlastně přisuzováno šíření fake news, případně ovlivňování například veřejného mínění před volbami, kdy mohou favorizovat nějakého kandidáta a podobně. Využití botů je na sociálních sítích zakázáno, nicméně zvláště u sofistikovanějších robotů je velmi těžké je odlišit od konkrétních lidí a nikdo vlastně v tuhle chvíli pořádně přesně neví, kolik těch botů na sociálních sítích je. Existují různé studie, kde se nějakými sofistikovanými metodami snaží zjistit, kolik asi tak procent profilů je falešných, a vychází to tak, že u Facebooku je to asi 5%, pokud započteme i duplikátní účty, tak je to až 15%, to samé potom 15% u Twitteru a u Instagramu, to bylo v roce 2018, kdy byla ta studie vytvořena, 9,5%, což pro představu v tu chvíli bylo 9,5 milionu účtů.
Že počet činností, které se dají pomocí robotu automatizovat, neustále roste a s tím, jak se vyvíjí technologie, zvyšuje se taky složitost úkolů, které jsou schopni roboti vykonávat. Pronikají tak čím dál tím častěji do dalších a dalších odvětví. A není tedy divu, že cílem robotů se stále častěji stávají také informace o lidech. Internet už totiž dávno není anonymní prostředí, i když si to spousta lidí myslí. Při jakémkoliv pohybu po sobě na internetu zanecháme určité informace, které tvoří naši takzvanou digitální stopu. Tuto stopu můžeme rozdělit do dvou částí. První z nich je pasivní digitální stopa, která obsahuje, ta vzniká vlastně bez záměru a většinou i bez vědomí toho konkrétního uživatele. A do této pasivní digitální stopy můžeme započítat například vyhledávání, záznamy veškerých aktivit na internetu, historii prohlížení, lokaci, poskytovatele připojení, IP adresu a podobné informace, na základě kterých se dá případně tento uživatel identifikovat. Reklamní firmy a spousta dalších firm mohou například sledovat uživatele i napříč jednotlivými webovými stránkami a stačí jim k tomu běžný malý textový soubor, takzvaný cookies, který uloží do počítače a při další návštěvě webu tento malý soubor uživatele identifikuje znovu. Druhou částí je potom takzvaná aktivní digitální stopa, která se skládá ze všech informací, které o sobě na internet nahráváme my dobrovolně. Mohou sem patřit například osobní webové stránky, blogy, komentáře, nahraná videa, nahrané fotky, nebo například veřejné playlisty ve streamovacích službách. Největším zdrojem informací jsou samozřejmě sociální sítě, kde běžně sdílíme polohu, máme tam označené přátelé, vztahy, chlubíme se prací, nahráváme fotky, videa a podobně. Čím víc těchto informací jsme schopni dát dohromady, tím přesnější obraz toho konkrétního člověka dostaneme. A stejným způsobem, jakým roboti stahují informace například o webových stránkách či počasí, mohou stahovat informace o nás. Čím více informací je takhle o nás volně dostupných, tím je větší pravděpodobnost, že dojde k jejich zneužití. Hackři tak mohou použít například rozesílání spamu, k vytváření falešných profilů, či v nejhorším případě i ke krádeži identity, což je ale relativně extrémní případ. Riziko digitálních stop však není jenom nelegální činnosti. Po digitální stopy využívají čím dál tím častěji i běžné firmy, například pojišťovny či banky. Využívá se například k takzvanému credit scoringu, kdy žadatelé o půjčku jsou hodnoceni nejenom na základě například doložených příjmů, ale používají se k hodnocení také informace ze sociálních sítí. Například, zda nemáte v přátelích někoho, kdo měl již v minulosti problémy se splácením u té konkrétní firmy. Tyto informace tak mohou třeba například způsobit to, že nedostanete půjčku a podobně. V New Yorku je například možné vypočítat výši pojistného na základě právě informací ze sociálních sítí. V Americe také běží aktuálně soudní spor mezi společností HIQ Labs a LinkedIn, protože HIQ Labs ve velkém stahovala informace z veřejně dostupných profilů na síti LinkedIn a svým zákazníkům, tedy firmám, poté na základě těchto dat třeba říkala, jestli od nich chce odejít nějaký konkrétní zaměstnanec, jestli se zrovna poroz lidí po práci a podobně. Soud dal zapravdu společnosti HIQ a de facto tím dal precedens a v Americe legalizoval stahování veřejně dostupných informací ze sociálních sítí. Známé poučení říká, že co se jednou dostane na internet, je velmi složité, ne-li úplně nemožné dostat zpět. Je tedy dobré dávat na své digitální stopy pozor, protože nevíme, kdy v budoucnu je kdo bude moci jak využít. A není samozřejmě nutné hned mazat vše, co jsme na internet nahráli, nebo probírat své digitální přátelé, ale je vždy dobré se zamyslet, jaké informace a hlavně s kým sdílíme. K redukci pasivních digitálních stop nám může pomoci například nastavení prohlížeče. Všechny moderní prohlížeče disponují nějakými nástroji na omezování sledování. Je tedy dobré se podívat do nastavení a všechny tady ty nástroje zapnout. Důležitá je taky správa cookies. Prakticky všechny webové stránky vám nyní dávají cookies k souhlasu a zde si můžete vybrat, které cookies povolíte. Pokud povolíte pouze nutné cookies, které slouží
k web, funkcionalitě toho webu je všechno v pořádku, pokud povolujete cookies z třetích stran, už se vystavujete riziku, že budete potom následně sledováni napříč webem. Je tedy dobré cookies povolovat jen ty nejnutnější a případně časem z prohlížečů také mazat. Pomoci může také anonymní režim do jisté míry, který opět zabraňuje ukládání těchto souborů a následnému sledování. Ideální v obou je potom VPN, to znamená Virtual Private Network, kdy vy do internetu přistupujete ne přímo ze svého počítače, respektive provozovatele, ale přes nějaký další bod. To znamená, že třeba útočníci nejsou schopni zjistit, odkud přesně do internetu přistupujete a podobně. U aktivních digitálních stop je situace trochu jednodušší, protože informace, které na web nahráváme, máme v rukách my. Pro začátek je dobré zadat své jméno do vyhledávače a zjistit, co je o nás na webu vůbec dostupné. Sociální sítě jako Facebook nebo účty Google poté nabízí uživatelům možnost stáhnout si komplet všechny informace, které jsou připojeny k jejich účtu. Tímto způsobem taky můžeme zjistit, co o nás tyto společnosti ví. Když jsme u účtu, opět je dobré správné nastavení. Pokud nejste například influencer nebo veřejně známá osoba, není úplně nutné mít všechny účty volně dostupné a dávat tak své informace k dispozici všem, kteří mají přístup k internetu. Stačí, aby přístup měli samozřejmě jenom přátelé. Když už jsme u těch přátel, je také dobré přidávat si mezi ně pouze lidi, které známe. Vyhneme se tak tím tomu, že se třeba například na sociální síti k nám dostane nějaký social bot a bude nás potom spamovat nebo jinak využívat. A další věcí, kterou můžeme udělat k eliminaci aktivních digitálních stop, je mazání starých účtů. Pokud již nějakou službu nevyužíváte, není důvod většinou jí mít. Čím víc účtů takhle smažete, tím menší digitální stopu po sobě budete zanechávat. A nejdůležitější, poslední a nejdůležitější, je samozřejmě obezřetnost. Pokud nahráváme jakékoliv informace na internet, je vždy dobré se zamyslet nad tím, jestli je to nutné, s kým je sdílíme a ideálně se zamyslet nad případnými následky. Nikdy totiž nevíme, jak tyto stopy potom budou moct v budoucnu být využity. Tak, já vám děkuji za pozornost, to je ode mě vše a někdy na viděnou.